Tak, dobrý den, já už tady mám autora tohoto krásného vzpomeníka, jak se říká chorvatsky, sochy, která vlastně připomíná dalmácké težaky. Více, dojdi, reci nám málo, šta značí ovaj nápis ovde? Radili su težak fizički posao, poljoprivreda, radili su u drugih ljudi, zadičarili su stvari i u spomenu na njih, ja danas tako živim u nekom obliku vezano za poljoprivredu, u spomenu na njih, na svugu, s novoj proliveni, na težak život, ja sam postavio taj spomenik uz normalno blagodati općine Tučin. Takže vlastně težáci byli zemědělci, kteří v Dalmácii pěstovali někdy před třeba 100-200 lety, a více vlastně udržuje tu jejich tradici. On ještě dodneska vlastně se snaží žít na ten způsob, tady se tomu říká opravdu jako starinsky. To znamená, že dodržuje ty tradiční postupy a dodržuje takovou tu úctu k té zemi a to žije i dnes. A to vlastně je téma tady tohoto, tady této sochy, které je vyrobeno vlastně z olivového dřeva. Trajala skoro 3 godine.